A já tě hodně vítám všeho videa. Tentokrát se podíváme na díl, ve kterém bude Bart ve velkém nebezpečí. Jestli to přežije, na to se podíváme. Jdeme na to. Springfield? Shelbyville? Čokoládové království? Země příšer? Město děsu? Parkovací dům Lux? Potok Jamesa Elbruka? Pohodlný gauč? Gaučový gek, první část ze šesti. Šem ošamělý. Bez prstenu nebude sex. Šakr! Elfí hotel. Trpaslíkům a Irům vstup zakázán. No, co to? Ej! Hele, a co jako my? Najděte si vlastní gauč. Pohřeb Chipa Davise, nejmilejší postavy ze Springfieldu, kterou jste nikdy neviděli. Milovaný manžel, otec, Duffman, manažer úklidu zbořených domů. Chudák Chip, všem nám bude velice chybět. Lidé mu říkali šestý Simpson. Vůbec nevím proč. Chip odvedl skvělou práci při sepisování mých memoárů. Chip me ayudó a lidiar con mi peña después que mis padres se murieron jugando paintball. Chip byl tahounem sektoru 6F v jaderné elektrárně, avšak kdysi se mi svěřil, že ve svém životě udělal i pár chyb. Litoval toho, že nikdy nevylezl na Mount Springfield z jižní strany. Litoval, že při rekordu ve skoku dalekém na střední škole mu pomáhal vítr. Velmi často o tom hovořil. A také, že nikdy nepokořil par na 17. jamce springfieldského minigolfu. Modleme se. Všichni děláme chyby. Já ne. Ty manželství je chcíplá ryba v sudu z každého piva. Tvá dcera je závislá na dudlících. A tvůj syn je nezvladatelný lump. Poklekněme. Au, mý kolena, 40 let léčení je fuč. Je jak z divokých vajec. I když ani ta tolik nezlobí. Byl zkaženej, co se do tvýho lůna vpotácelo Homerovo DNA. Narození Barta chybou nebylo. Těhotenství proběhlo dokonale. Nekouřila jsem, nepila a schodila jsem skoro 2 kila. A každou noc před spaním mi Homer pouštěl hudbu. Safra, že by Barta před narozením zkazili písničky kapely Kiss? Vyskoč na taneční parket, hopem skok, klekni, užívej si s náma tenhle rok. Město roku to je Detroit, tak se bav. Páni, ty máš ale těhotenský chutě, holka. Z nějakého důvodu mě to uklidňuje. A teď udělej to, co dělá Gene Simmons. Mám přesluhovat na scéně 40 let? Chyby, Já jich pár udělal, sbírám zprávy o zapadákově, kde mě z nějakého důvodu všichni nenávidí. Hlásí se Ken Brockman, živě ze springfieldské přehlídky broskví. Pane, měl byste 8 sekund na nějaké farmářské moudro? Je to málo známý fakt, ale od broskve můžete chytit vešky. To je moje dcera, broskev. Další chyby probereme dnes večer v 11, po láhvi skotské. Ty máš výčitky? Ty, které vidíš holku z počasí ze strany? To já udělal největší finanční chybu na světě. Nesmím na ní myslet. Nebudu na ní myslet. Nechci na ní myslet. Už na ní myslím. Počátkem roku 2001. To je nejparádnější koule, jakou jsem kdy viděl.
Haló, Bernd Stearns? Chci prodat svý akcie Apple, abych si mohl koupit bowlingovou kouli. Je to přesně tak. Technologie je pasé. Budoucnost je v těžkých modrých koulích. Nyní si zatextujeme na všudy přítomných tabletech a telefonech od Apple. Kvůli tobě jsem o tohle všechno přišel. Neplakej. Jestli vám to přitíží, tak ty akcie jsem od vás koupil já. Vsadím se, že boháč jako vy žádný chyby nedělá. Jen jednu. Utekla mi kdysi dívka. Zlomila mi mé první srdce. Je mezi námi někdo, kdo nikdy žádnou chybu neudělal? Já chyby nedělám. Vážně, matko? A na tebe jsem zapomněla. Název této epizody odkazuje na film 4 svatby a 1 pohřeb. Jsem otec chamtivec, dej chudým nažvanec. Milhousey, nejsi spodní částí téhle lumpárny. Bože. Mé gatě, stejně jako bůh, kráčí stezkami netušenými. Vraťte mi svršky. Jo, a ceny mých akcí Apple vzrostly o 3500%. No, to říkáte, abyste mě naštval. Chci přispět. Musím najít způsob, jak se obvinit. Tady se píše, že nemáš ležet jako prkno. Nemám skočit pro pilu? Nikam. Je to myšleno obrazně. Kolikrát ti to mám opakovat? Pus mi nějakou písničku od Kiss. Kterou? Cokoliv z Love Gun. Hej, kniho, čekala bys tohle? A když už jsem v tom, schořte, hloupý, poučný bychle. Tomu říkám pořádnej oheň. Teďko tě sejmu, Barte. Zbrklé mládí. Bude v pořádku. Ale já mluvím o něm. Kdysi jsem mýval také tak pružný krok, to jsem ještě chodíval s Lailou. Laila měla pouliční stánek v 7. pařížském obvodu. Monty, když na tebe hledím, tak bych vydržela v téhle nevytopené kůče ležet navždy. Topení mám, ale nezapínám. Když tě tu vidím ve světle meziválečné Paříže, musím tě položit otázku. Něco pro tebe mám. Tohle ne. Špatná krabička. Lailo, nechtěla bys být místo sestřenice mou ženou? Monty, ale musíš mi něco slíbit. Udělal bych cokoliv, o co by mě požádala, cokoliv, kromě... Žádám jen, aby si každý den udělal 5 minut a myslel na druhé. Když říkáš na druhé, mohly by to být balouny zlata? Najdu si jiného manžela, hodného tak, jako si ty zlý. Tak hodný nikdo není. Zbyla mi po ní jen ta kresba. V mých vzpomínkách byla hezčí. A víte co, Smithersi? Najdu Lailu a získám ji zpět. Poradím se svými parťáky. Hemingwayem, Picassem, Matadorem Juanem Belmontem a Stalinem. Ten dokázal člověka pěkně vystresovat. Ahoj, Kente. Vida, rejši Medovová. Na čipu v pohřeb přišli všichni. Letím z Washingtonu do New Yorku a samozřejmě mám přestup ve Springfieldu. Jak se má parta na kanálu 6? Hele, to, že si na rozdíl ode mě udělala díru do světa, neznamená, že jsem zahořklý. To je tvé auto? Možná. Kente, prozradím ti, jakou největší chybu si ve svém životě udělal. Až po reklamě. Takže, Kente, ta chyba, co jsi udělal, ten fundamentální přešlap, co ti změnil život, ten omyl... Tak už se vymáčkni. Až po reklamě. Mohl jsi jet se mnou, ale ty ses nechal unést na vlnách informací a laciného bulváru. Povězte nám o svém novém filmu. Je fantastický, studio nás nechalo improvizovat. Pustíme si ukázku. Ne, nic nepouštějte, ve filmu není ani 5 sekund dobrých. Už dávno nejsem zpravodaj, jsem rybníkář, každý den narážím na jiné dno. Myslím, že znám způsob, jak se odsud dostat, tedy aspoň do lepšího Springfieldu.
Připravujete novinku dnes, právaři? Měl bych tip, u Mária přes ulici našli ve špagetách krysu. Kdy se to stalo? Kdykoliv chcete. Můžu jít s tebou? Půjčím ti prši prach. Pojď za mnou. A ten Sinatrův obraz u Mária na zdi podepsal Frank Junior. Ale to Junior je pod rámem. Někdo vyhazuje do lesa pneumatiky. Za ty 3 roky lehkého zpravodajství jsem nic podobného neviděl. To jsou pneumatiky z mých nechválně proslulých krasty mobilů, když se příliš sevřel volant, explodovaly. To je solo kapr. Opovažte se jenom ceknout. Jako Šašek od 4. plně ovládám sekci zpravodajství na kanálu 6. Místní zprávy jsou k smíchu. Odcházím do kabelovky. Kabelovka, jo? Ha, diváci chtějí jenom zprávy vše zvlášený bělochama ve všední dny a černochama o víkendech. To se ještě uvidí. Ještě se to uvidí. Uvidí se to ještě. Uvidí se. Kente, jdeme. Nikam nepůjde. Tenhle Niemand se svýho teplíčka v lokálních zprávách nikdy nevzdá. Mohl bys to říct nějak kulantněji? Brámeň, ale má jiný názor. Budeš litovat, Kente. Až budu mít vlastní show, ty budeš pořád tady vyhlížet s místními na nebi Santu. Je, hele, je nad Grónskem. Neboj se, Nulo, rozhodl jsi se správně. To schozí tak za hodinku nebo dvě. Socha Eugene Levyho drží v vlajku American Pie. Pane Bernsi, podařilo se mi vypátrat vaši lásku. Je naživu a před týdnem vás přestala nenávidět. Laila ještě žije? Jo, to jo. Žije, ale zasvětila se Bohu. Vzal si Ježíše? A bije jí? Ježíš ne, je to hotový jelimánek. Ale ta vaše milá není křesťanka, je to buddhistka. Strávila život vyjadřováním své sexuality v Zenové zahradě. Ten písek jsem mohl být já. A teď, když jste tak dobrý v hledání, najděte si východ. Ještě je tu otázka mého honoráře. Začínáte mě příšerně nudit. Kdo mi posunul stůl? Tak jsem tady, v ulici zpravodajství. Fox News. Opravdu se chci do hry vrátit takhle. Zjistím, co tradiční tisk. Prodáváte New York Times. Pane, my jsme New York Times. Pak není co řešit. Proč to vůbec děláš, Barte? Napůl kvůli touze po pozornosti a napůl, abych mohl házet na lidi věci. Navštíví moji babičku v nebíčku. Chcete-li pracovat ve Fox News, pak se musíte naučit pracovat s tímhle ovladačem. Takže má-li problém nějaký republikán? V té době jsem netušil, že je nezákonné mít sex s krávou na schodech Kapitolu. Uděláme prostě tohle. Zkuste si to. Promiňte, ale právě jsem zjistil, že mám svědomí. Vrátím se do svého sladkého maloměsta, kde se mohu rozhodnout sám, jako Bůh. Ale že jsme si spolu užili. Memories press between the pages of my mind. Memories sweeten through the ages just like wine. Mačkala si plynovej pedál, když mě rozbolela noha. A tak tě nechám vycídit. Co to? To je nerozbitné sklo, pane. Mám se zeptat Siri, kde je tu nejbližší nemocnice? Je mi líto. V okolí se nevyskytují žádné nemanice. Mažu veškeré vaše kontakty. Ne, to jsem po tobě, Siri, nechtěl. Já... Vymazání potvrzeno. Dobrá, Barte, jen klid. Klidek, tady nahoře neumřeš. Oh.
Monty, nemohu uvěřit, že jsi mě po všech těch letech našel. Šetřila jsem se jen pro tebe. V tom případě bych se měl i hned svléci. Recepce? I hned mi přineste čínský paraván a vaši nejlepší vulkanizovanou gumovou ochranu. Hned jsem zpět. Smidrsi, co mám do sebe kopnout? Nosorožcův roh nebo tygří jazyk? K obojímu mám výhrady, pane. Udělám to tedy postaru. Pomocí pumpy. Jen si pudrují noc, drahá. Ken Brockman zmiňuje v této epizodě film Z hůru do oblak. Smidrsi, sjeďte mi pro sadu klíčů na šrouby se šestihranou hlavou. Já jsem zde, pomalu tu umírám každý den v 5, 6 a 11. Pomoc, pomoc! Dítě v nebezpečí s krásnými záběry! Dětská mrtvolka je moje šance. Kameramana! Vzhůru do oblak je film, jež se stal ve Springfieldu skutečností. Život místního chlapce visí na vlásku a my jsme živí u toho. Aj karamba! Oh, to je Bart! Modli se a přej si zázrak. Bůh tě tam nahoře lépe uslyší. Bože, prosím, o bezpečné přistání. A nebo proměň tenhle koš v zabijáckýho robota, který ho ovládám myslí. Amen. To není modlitba. Můj Bůh říká, že je. Oh, vidím, že jsi ledově chladná očekáváním. Mrtva? Lajlo, dokonce i na konci jsem čekal příliš dlouho. Co kdybych jí vdechl život? Zdá se, že dělám jednu chybu za druhou. Možná by vám přineslo klid, kdybyste udělal to, oč vás Lajla kdysi žádala. Tady máte, dobrý muži. Vývar vaše mentální poruše prospěje. 5 minut uběhlo. Můžete přestat myslet na druhé. Víte vy co? Zkusím to dalších 5. Jsem na tebe pyšná, Monty. To žrát nebudu. Šerife, co uděláte pro záchranu našeho syna? Na střechách máme odstřelovače, ale ty balonky jeden po druhém rozstřelili. Ale upřímně nejsou moc dobří. Šéfe, už se to stalo zase. No tak se rozestupte na délku paže. Všechno je to moje chyba. Neměla jsem tenkrát během těhotenství poslouchat ty nahrávky od Kiss. Marč, při vší úctě to je nesmysl. Moje Sára poslouchala Mozarta a Churchillovy projevy, když čekala Ralfa, a on dodnes neumí otevřít lednici. Tlačí, pořád na dýska tlačí. Vážně? No jo, ten kluk je pošuk. Hej, Ralfa smím kritizovat jen jálu. Bojí se spláchnout záchod, že je to bratr. Mohli bychom se soustředit na mého syna na obloze? A měl bych daleko sáhlý nápad, čímž myslím vystřelit dělovou kouli na velkou dálku. Víte, kdyby se nám povedlo do toho koše vstřelit závaží hmotnosti 6¼ kila, chlapec by se pomalu a bezpečně snesl na zem. Na neštěstí jsme všechny dělové koule rozstavili a ulili z nich sochu Joea Paterna, kterou jsme změnili tak, aby vypadal jako Eugene Levy. Myslím, že mám přesně to, co hledáte. Dneska jsem rád, že jsem ty akcie prodal. Apple posílil o dalších 20 bodů. Jak to, že to všichni vědí? Protože nás o tom skvělé produkty Apple informují a o všem, co tě jenom napadne. Při mý službě ten kluk neumře a ta končí právě teď, naštěstí. Bart! Homer stoupá rychlejc než cena akcí Apple. Můj kluk je celý. Bart! Vyhrála jsem fyzikální olympiádu, pojedu do Chicaga. Bart! Tak to je konec epizody. Bart nakonec přežil. Druhá část s Burnsem byla taková nezáživná. Ta část, kdy byl Homer s tou kuželkou koulí, byla za mě dost zajímavější. Jinak je to všechno v dalšího dílu. Čus.